Dámy a pánové, vážení přátelé, dobrý večer. Dostalo se mi práva i milé povinnosti uvítat vás na představení, které je celé věnováno životu a dílu českého mistra, všestranně nadaného člověka, Járy Da Cimrmana. Účastní se ho výhradně a především členové Společnosti pro rehabilitaci osobnosti a díla Járy Da Cimrmana, to jsou z vašeho pohledu zleva znalec dramatického a výtvarného díla doktor Jan Klusák, expert přes technické vynálezy inženýr Oldřich Unger, profesor filozofie Ladislav Smoljak, který mimochodem kvůli dnešnímu večeru odřekl pozvání na vědecké filozofické sympozion do Dánska, a doktor zoologie Zdeněk Svěrák. Na volné židli jsou brýle doktora Evžena Hedvábného, který se pro dnešek omlouvá. Požádal však svého bratrance, doktora Zdeňka Svěráka, ostatně přímého účastníka objevu díla Járy Da Cimrmana, aby vás do cimrmanovské problematiky uvedl místo něho. Doktor Svěrák se k tomu uvolil a já ho tedy prosím, aby se ujal slova jako první. Děkuji tajemníku Čepelkovi za slovo. K objevu, který doktor Hedvábný, myslím, právem označuje jako objev století, došlo 23. února v 10 hodin 10 minut dopoledne kolem roku 1966. Očitým svědkem této události jsem se stal vlastně šťastnou náhodou. Doktor Hedvábný mne pozval do své chalupy na samém okraji pojzerské osady Liptákov, protože se rozhodl, že si v ní zbuduje krb. Jsem totiž jedním z mála v Československu, kteří máme absolutní sluch. To prosím neříkám jako nějakou zásluhu, to je má přirozená vlastnost. Totiž podobně jako lidé s určitou srdeční vadou jsou dobří proutkaři, jsme my, absolutní sluchaři, dobří krbaři. A tak jsem proťukáním zdi v bratrancově chalupě brzy označil místo, kde by bylo nejlépe krb zbudovat. A rovnou jsem tenkrát bratranci řekl, zde kopni, Evžene. Několikrát jsme do zdi kopli a tu jsme k našemu společnému úžasu narazili na důkladně okovanou truhlu, která byla již na první pohled něčím doslova nabita. Protože se jednalo o bývalé území Sudet, trval doktor Hedvábný na tom, abychom s truhlou nehýbali a pozvali pyrotechnika Šťáhlavského, kterého znal ještě z dob svých studií. Šťáhlavský se dostavil k obědu a rozhodl, že bude nejlépe vyhodit truhlu přímo do povětří. Mám tu jeden snímek, na kterém vidíte pyrotechnika Šťáhlavského. Fotografie pochází z doby, kdy s doktorem Hedvábným studoval na gymnáziu v Lounech. Děkuji. A na dalším snímku, ano, to je doktor Hedvábný těsně po výbuchu. Děkuji. Naštěstí má můj bratranec neustále při sobě svůj oblíbený magnetofon Sonet Duo. A tak máme na věčné časy zachován zvukový snímek historického liptákovského výbuchu. Prosím, zvukový snímek. Ano, to byl on, přátelé. Jak se ukázalo, nálož byla silně předimenzována, takže byla poškozena nejen
Jak se ukázalo, nálož byla silně předimenzována, takže byla, takže se nám zřejmě výbuch prokopíroval na celý pásek. Je to možné, pane? Ano, to je možné. A byla poškozena nejen truhla, ale také chalupa. Všem bratranec se domnívá, že po menších úpravách z toho bude úplně jiné stavení. Když se prach usadil, ukázalo se, že jsme vlastně doslova rozmetali rozsáhlou pozůstalost nesmírně talentovaného jedince, jehož význam a šíře závěru by se dali přirovnat snad jen k Leonardu da Vincimu. A skutečně, přátelé, ono da se také vyskytuje v Cimrmanově korespondenci. Na některých obálkách psaným drobným mužským písmem čteme Jar da Cimrman. Podle bratrancova odhadu vyžádá si utřídění a vyhodnocení celé mistrovy pozůstalosti takových 6 až 7 let, ne-li méně. Jen tak pro srovnání, za stejnou dobu by se dala postavit krytá cyklistická dráha pro 650 stojících a 420 sedících diváků, a nebo zatopit severočeský hnědouhelný revír vodami z jihočeských rybníků. Konzervačních a restaurátorských prací se zúčastnili i studenti přímo ze zahraničí. Mám tu jeden snímek, který zachycuje studentskou brigádu až z Litvy. Student v baloňáku je studující polytechniky. Děkuji. V průběhu dosavadního bádání nám činila potíže mistrova podoba. Cimrman totiž se ze zásady nenechával fotografovat zblízka a sám. Tvrdil, že nechce být fotografován wie ein Einzelbegriff, jako jednotlivý pojem, poněvadž se cítí být součástí lidstva. A tak díky této zásadě máme zachovány jen snímky takovéhoto typu. To je Cimrman při své návštěvě Německa v Brandenburské bráně. Děkuji. A ještě tu máme jeden dobový snímek. Ten zachycuje Liptákovskou chalupu, ovšem ještě před výbuchem, a přední rodinku jejího majitele, kloboučníka Adolfa Lechnera. Po jeho levé ruce poznáváte starší dceru Lenku, ano, to je ona, která se později provdala za emigranta z Plovdivu, a po pravé ruce je mladší Eliška, která dnes žije v domě důchodců v České Třebové. Koho tam ještě poznáváme? Ano, 13. zleva, to je Luděk Smetana. Děkuji. Cimrman však nakonec stejně svou zásadu porušil, a to svýma vlastníma rukama, přátelé. Tím, že zhotovil zde tuto autobistu. My jsme ji našli volně pohozenou na půdě mezi protipožárním náčiním a pytli s čilským lepkem. Vidíte, že patrny jsou pouze 2 brady a stejný počet očních důlků, jinak je podoba téměř setřena. Klobouční Lechner totiž
používal artefaktu jako kopita na klobouk. Vyráběl své proslulé pojízerské hůčky. Jednu z nich tu mám. Možná, že by vás zajímala etymologie tohoto názvu. Proč pojízerská hůčka? To bylo podle starého českého evergreenu, proč ta jizera tak hůčí. Napařováním hůček na bystu došlo tedy k naprostému setření podoby. Snad by vás zajímala podoba pachatele, kloboučníka Lešnera. Prosím, snímek. Ovšem to není on. Ano, tak toto je. Děkuji doktoru Svirákovi. V tomto bodě bych na něho rád navázal k té neznámé podobě Járy Dacimrmana. Chtěl bych dodat, že my nejenže nevíme, jak vlastně mistr vypadal zblízka, ale neznáme ani jeho přesné datum narození. Jára Cimrman totiž často měnil svá osobní data, aby zmátl řadu epigonů, podvodníků a falzifikátorů, kteří se za něho vydávali. A v skutku, jak se nám podařilo zjistit, několik z nich se z toho pomátlo. Mezi nimi jakýsi Igor Zíka, kterého uvidíte. Už ho vidíte. Děkuji. Tedy podle našeho střídmého odhadu se Jára Cimrman narodil v mezidobí mezi roky 1850 až 1870, a to ve Vídni, jako syn českého krejčího Leopolda Cimrmana a rakouské herečky Marlén Jelinkové. Na dalším vzácném snímku je Cimrmanova babička Irmgard Jelinková s dětmi. Děvčátko po její levici je Marlén, pozdější matka Járy Cimrmana, zatímco první chlapec zprava je Herbert Jelinek, známý vídeňský ortopéd. Děkuji. Soudě podle zápisků v mistrově deníku neměl Jára Cimrman příliš radostné dětství. Otec ho dal zapsat na českou menšinovou školu ve Vídni, kdežto matka současně na školu rakouskou. Chlapec byl nucen navštěvovat dopoledne vyučování v jazyce českém, odpoledne pak vyučování v jazyce německém. Neměl čas se ani pořádně naobědvat, protože polední přestávku doslova trávil přebíháním z jedné školy do druhé. A tato polovičatost se později velmi neblaze projevila v jeho rukopisech, které jsou psány podivnou směsí češtiny a němčiny, hemží se to v nich germanizmy i čechizmy. A právě odtud také pramení námitky rakouského vídeňského profesora Ericha Fiedlera proti tomu, abychom považovali Járu Dacimrmana především za českého velikána. Ovšem o jeho skutečných pravých vlasteneckých citech hovoří po mém soudu nejlépe poslední zápis v deníku, v němž mistr výslovně prokazuje touhu, a to budu citovat, uvidět svou vlast Bémen. Přání se Járovi Cimrmanovi splnilo až na samém sklonku života. Po dlouhém putování přiváží konečně na žebřiňáku do chudé pojízerské vesničky Liptákov svůj jediný majetek, už zde zmíněnou truhlu s rukopisy. Přijel do Čech toliko zemřít, ale o jeho ryzím češtví svědčí právě to, neboť po zralé úvaze vybral si právě naši zemi k tomuto účelu jako nejvhodnější. Já teď prosím znalce mistrova díla dramatického, doktora Jana Klusáka. Dámy a pánové, vážení kolegové, v literární pozůstalosti Járy Cimrmana jsme až dosud shledali všeho všudy 28 celovečerních her a 17 her jednoaktových,
vesměs divadelních. Z nichž dvě byly napsány výhradně pro činoherní scénu divadla Vajang Orang v Jakartě. Pustíme-li se po stopách začátku dramatické činnosti Jary Cimrmana, staneme posléze v pilinách manéže polského cirku Krakoviak, kde mistr působil v mládí jako dramaturg. Zde poprvé vznikaly kombinované scénky cvičených zvířat a lidí, jež dosud nemají v divadelní poetice obdoby. U jejich kolébky stál tehdejší Cimrmanův pěstoun, krotitel Tadeuš Štěpaňský. Prosím, snímek. Ano. Na snímku vidíte Štěpaňského partnerku Zinaidu, která mívala často výstupy s perskou tyčí. Děkuji. V době, kdy cirkus Krakoviak přezimoval v jihoafrickém Johannesburgu, založil Jára Cimrman z dlouhé chvíle zvláštní stan lojových figurín. Sám odléval z kvalitního hovězího loje postavy známých vojevůdců, badatelů a myslitelů a vytvářel z nich na první pohled nelogická seskupení. Tyto grupy však při pozornějším vnímání vyzařovaly překvapující významy. Je například známo, jaký rozruch mezi jihoafrickými intelektuály vyvolala skupina, v níž Kolumbus rozbíjí Napoleonovi o čelo vejce a opodál ho závistivě pozoruje profesor Picard z balónu. Později, když místní pivovar v Johannesburgu přerušil svévolně dodávky ledu pro Cimrmanův stan a figury se začaly vlivem dusného podnebí pozvolna přetvařovat, přešel mistr k psaní divadelních her pro živé herce. Od samého počátku své dramatické činnosti zalidňoval Jára Cimrman jeviště postavami a rekvizitami, jež byly až dosud v divadelním světě tabu. Jeho hrdinové si na otevřené scéně, ku příkladu stříhají nehty, používají pravých klistýrů a odcházejí na klozety, aniž by se tím nějak tajili. Chovají se prostě tak, jak jim ústa narostla. Zůstává ovšem smutnou skutečností, že ve své době se Cimrmanovy hry setkávaly většinou s nepochopením a někdy i s očividným odporem. Jako příklad uvádím stanovisko tehdejšího ředitele Královského komorního divadla v Hágu, pana Jakoba Durmana. Jehož dopis jsme našli v pozůstalé korespondenci Jary Cimrmana. Pan Durman píše mimo jiné: Vážený mistře, od chvíle, kdy jsem dočetl vaši hru Prázdniny s kanibalem Duškem, nevycházím z údivu. Tolik citát. Ústav divadelních dějin v Amsterdamu nám laskavě zapůjčil originál odpovědi Jary Cimrmana řediteli Durmanovi, takže vám z ní mohu ocitovat několik slov. Milý pane Durmane, píše Cimrman, máte pravdu. Divadlo je zde především proto, aby se v něm člověk divil. Posílám vám dalších 5 her. Tolik Cimrmanova dopisu panu Jakobu Durmanovi. Přesto se v celé tehdejší Evropě nenašlo jediné kamenné divadlo, které by na scéně uvedlo některou z Cimrmanových her. Teprve na sklonku života, když mistr dožíval v pojizerské obci Liptákov, došlo k první inscenaci jeho celovečerní hry Kleštěncova Bronchitida. A to v nastudování místního dramatického sdružení Jizerere. Prosím, snímek. Zde vidíte tvůrčí tým představení vzatý krátce po premiéře. Děkuji. Kleštěncova Bronchitida se dočkala pouze 2 repríz, načež byla stažena z programu pro katastrofální sucho, jež v létě roku 21. postihlo celý pojizerský kraj. V současné době pracujeme na adaptaci fragmentů několika her z pozůstalosti Jary Cimrmana. Uvádíme je postupně na scéně tohoto divadla. Pro ilustraci svého dnešního referátu jsem vybral ukázku z celovečerního hororu Jary Cimrmana Elektrická sesle. Již na první pohled je zřejmé, že text hry je psán matným
dalo by se říci až bezohledně zbrklým rukopisem na úředních papírech firmy Hurich a synové parní mlýny. Jakoby autor cítil blížící se smrt a chtěl ještě varovat lidstvo před hrozbou zneužití technického pokroku. Zhoubný vynález představuje v dramatu elektrická židle, kterou podle mistrova dochovaného nákresu rekonstruoval pan inženýr Oldřich Unger. Prosím, snímek. Ano, na tomto snímku vidíte původní Zimmermannův nákres jeho vynálezu. A já bych teď poprosil pana inženýra, děkuji, můžete, aby nám předvedl svůj rekonstruovaný exemplář. Tak, jak sami vidíte, sesle je původní, jenom ji poněkud rozhodal zub času. Samozřejmě topná spirála je současné provenience. Jinak při rekonstrukci jsem se podržel mistrova návrhu a spirálu napálíme střídavými 370 volty. Já myslím, že ji zapneme. Děkuji panu inženýru Ungrovi za jeho přednášku. A nyní k samotné ukázce ze hry Elektrická sesle. Zastihujeme vynálezce Kirila Šmída, bude ho představovat profesor Ladislav Smoljak, v okamžiku, kdy dokončil po šestiletém úsilí elektrickou židli a chystá se ji vyzkoušet na svém krejčím Ernstu Liškovi. V roli krejčího Lišky vystoupí pan tajemník Milon Čepelka. Autor sám označil toto veršované drama jako Das naive Schrecklichstück, což bychom v našich podmínkách přeložili jako naivní horor. Prosím nyní oba představitelé, aby se ujali svých rolí a ostatní pány kolegy, aby vyklidili jeviště. Sesličku si nažhavíme, na Lišku se připravíme. Už aby tu stakra byl. Jdu vás, pane Šmíde, změřit. Nechce se mi ani věřit. Jak jste čilí, jak jste milí. Jak jsem čilí, tak jsem milý. Nejdřív vezmu míry sáčka. Posaďte se, pohovte si. To bude hned, to je hlačka. Že vy vynesete spaní. Jaké je pak s tím vedle sraní? Vezmu šířku. Vezmu délku. Moc vy chcete přes prdel. Naleďme toho posališ. Nabídnu mu vínačíš. Popijeme, posedíme. Cože se z té sesle víme? Inu je to stará helka, práší se z ní od úterka. Čemu jsou to tyhle pérka? To je kvůli pérvážu. Pohovíš si, sedni na ní. To musí být posezení, že ona je teplá, není? To je proti opruzení. Jomr, vetr, vy jste hlava, za tuhle vás čeká sláva. Zajímá tě způsob vzniku? Že se ptáte zákazníku. Je to další vyprávění. Na to škoda času není. Jedno. Takhle z jara skoro. Jaká hrůza. Ví aj horor. Horor, horor, vysoká. Rád bych touto cestou ještě jednou poděkoval pánům kolegům za nevšední ochotu, jakou ve svém volném čase nastávali. Já zase děkuji doktoru Hlusákovi. Řada je nyní znovu na doktoru zoologie, na doktoru Zdenku Svěrákovi. Co říci, přátelé,
o vztahu Járyda Cimrmana ke zvířatům. Byl to vztah vřelý. Cimrman miloval všechna zvířata bez rozdílu srsti či opeření. S výjimkou potkanů. Potkany, dalo by se říci, takřka nenáviděl. A ptáme-li se, které ze zvířat zahrnoval největší přízní, dostaneme překvapující odpověď. Byla to slepice. Cimrman měl totiž od svých dětských let jeden veliký sen. Chtěl vědeckému světu dokázat, že slepice přes svou velmi nízkou mozkovou kapacitu není zdaleka tak neinteligentní, jak se o tom všeobecně soudí. Jako důkaz měla posloužit jeho ochočená slípka Zora. Zora byla vlaška a žila s mistrem pod jednou střechou jako jeho družka. Měla se stát pomocníkem člověka, podobně jako třeba pes. Jak Cimrman postupoval? Ke tkanicím svých šněrovacích bot přišil jemnými stehy nitě několik zrnek pšenice. Cílem bylo, jak asi tušíte, aby se slepice pokusila zrna sezobnout a tím svému pánu rozvázat tkanice, nebo alespoň kličky, aniž se musel schýbat. Nápad jistě dobrý, že? Ovšem, po dvouletém trpělivém úsilí Cimrman seznal, že jeho úsilí je marné. Slepice nejevila o tkanice naprosto žádný zájem. On si to tehdy nedovedl vysvětlit, ale my dnes již víme proč. Cimrman byl totiž veliký umělec, veliký filozof, ale pramalý drezér, přátelé. Měl svou slepici tak rád, že ji nedokázal potrápit hlady a není tedy divu, že nejevila o zrna zájem. Ale jednoho dne se jeho láska ke slepici nečekaně střetla s jeho nenávistí k potkanům. Jak se to stalo? Když dnes vejdete v Litákově do Cimrmanovy komůrky, dnes do světničky doktora Hedvábného, v levém dolním rohu najdete ještě zbytky popotkaní noře. Když Cimrman zjistil, že se mu do příbytku prohlodali potkani, okamžitě instaloval v pravém horním rohu důmyslné protiopatření. Jednalo se o složitý aparát, samostříl, který inženýr Unger hovoří o takzvaném Čakovickém prahu. Ovšem pozor, pozor, v literatuře se dodnes traduje mylné vysvětlení, že Čakovický prah proto, že byl vynalezen v Čakovicích. Cimrman jej vynalezl v Brandýse nad Labem a nazval jej Čakovický, protože první zkušební střela vypálená z Brandýsa dopadla v Čakovicích. Čakovický prah byl nabit šrouby podkováky, které si Cimrman opatřoval u místního kováře Pazdery. A byl spojen s ústím potkaní nory dlouhou houslovou strunou A. Stačilo nepatrně zavadit o strunu, napojenou na spušťadlo, a smrtící mechanismus byl uveden do chodu a střela se vymrštila na cíl silou několika kilopondů. A to se právě stalo slepici Zoře. Plovla do struny a byla zasažena šroubem přímo do obličeje. Cimrmanova posluhovačka paní Hanžlová vzpomíná na tento den v jednom ze svých dopisů synovi na vojnu do Hradce Králové. Píše: Václave, když Cimrman viděl slepici nohama vzhůru, div se nám nerozplakal a poručil mi: Hanžlová, oškubat, uvařit a pochovat.
Takový to byl člověk, přátelé. Děkuji doktoru Svěrákovi. Musíme ještě jednou vzpomenout Járu Cimrmana, technika a vynálezce, pan inženýr Oldřich Unger. My, technici, neradi hovoříme na takových shromážděních a tak mi jistě prominete, když místo nějaké přednášky vám předvedu další Cimrmanův vynález přímo v praxi. Přátelé, přiznám se, že s nepříliš velkou radostí slyším, že se usmíváte. Ale vidíte před sebou první prototyp Cimrmanovy české elektrické valchy. Všechny podrobnosti řeknu za chodu. Spustíme přístroj. A to je na tom to nejzajímavější. A k řečnickému pultíku prosím profesora filozofie Ladislava Smoliaka, který podá výklad o Cimrmanových názorech filozofických. Věřte, že to není profesionální ješitnost a myslím, že to nebudou tak chápat ani mý kolegové, když řeknu, že filozofický systém Járy Cimrmana patří k tomu nejoriginálnějšímu, co mistr stvořil. Jeho filozofie vznikla z odporu k filozofii idealistické, a to zejména k jejímu krajně reakčnímu křídlu filozofii solipsismu. Solipsista, jak známo, tvrdí, existuji pouze já, neexistuje vnější svět, který je toliko mou představou. Proti této tezi postavil Cimrman tezi svoji. Opak jest pravdou, řekl. Existuje pouze okolní svět, neexistuji já. A z této teze rozvinul pak celý filozofický systém, který nazval velice přilehavě externismem. Tato smělá myšlenka, přiznejme, že poněkud jednostrannější než dnes tolik rozšířený a uznávaný marxismus. Ovšem, odvážil bych se říci, že by se možná dalo říct zase na druhé straně, že je i důslednější. Tato smělá myšlenka byla napadena filozofii snad všech existujících směrů, vzbudila ve světě takový rozruch, že bylo rozhodnuto svolat okamžitě do Bazileje filozofickou disputaci, která se měla konat až v březnu roku následujícího. Jako jeho oponent byl vybrán filozof F.C. Bohlen. Musíme přiznat, že to byl protivník vskutku důstojný. Hovoří se o něm jako o esu tehdejší světové filozofie. On také položil Cimrmanovi jedinou otázku. Jak mohlo, řekl, neexistující vědomí vyprodukovat svou filozofii? Tato otázka zapůsobila. Nikdo nedával Cimrmanovi žádnou naději. Všichni se domnívali, že nemá, co by odpověděl. Ale Cimrman odpověděl. A odpověděl tak, že filozofu Bohlenovi nezbylo, než aby za posměchu všech přítomných a se spuštěnými kalhotami vyběhl ze sálu. Proč se spuštěnými kalhotami? Filozof Bohlen si totiž uřízl kšandu. To býval tehdy ve světě skutečně takový zvyk, že každý filozof si po prohrané filozofické disputaci na znamení porážky uřízl šel. Brilantní odpověď Járy Cimrmana vešla tak říkajíc do dějin filozofie a najdete ji v každé větší encyklopedii pod heslem Bazilejská odpověď. Pravím-li, řekl Jára Cimrman, že existuje toliko okolní svět a neexistuje já,
Neznamená to, že nejsem ve vnějším světě vůbec patrný. Neboť patrnost a existence jsou dvě naprosto odlišné věci. A dále Jára Cimrman přirovnal okolní svět k jakési veliké ploše, uprostřed níž jest místo, kde chybí Jára Cimrman. Dovolíte, já bych vám to ukázal na názorné pomůcky, které jsem si pro vás připravil. Jestliže teda si představíme svět jako plochu, tak vidíme, že uprostřed ní vytváří nám Cimrman takovou, řekli bychom, díru. Jejímž reliéfem je mistr jasně ohraničen a tedy patrný. Jestliže si představíme proces myšlení ve vnějším světě jako proces napínání a smršťování plochy, tak je jasné, že tenhle proces má vliv i na reliéf díry, který se rovněž napíná a smršťuje, a představuje nám proces myšlení neexistujícího Járy Cimrmana. Ovšem, myslím, že už z mého názoru je patrné, že oba procesy jsou, abychom tak řekli, zrcadlově obrácené. A na tomto místě upozornil sám Cimrman na velice zajímavý výsledek své filozofie. Cimrman tvrdí, že existuje pouze okolní svět a neexistuje on, pak tedy v okolním světě platí myšlenka zrcadlově obrácená. To znamená, že existuje jen on a neexistuje okolní svět. Což je zpátky filozofie solipsismu, jež měla být původně vyvrácena. Filozof Bolen také vyskočil a vykřikl: jak se s tím má nevyrovnat? A Jára Cimrman odpověděl: vyrovnat se s tím, toť věčný úkol filozofie. Děkuji za pozornost. Děkuji profesoru Smoljakovi. Zbývá nám ještě výtvarné dílo Járyda Cimrmana. V této oblasti přijde znovu ke slovu doktor Jan Klusák. Vážení přátelé, díky příliš razantnímu zásahu pyrotechnika Šťáhlavského v Liptákově musíme bohužel mluvit o doslovné zlomkovitosti výtvarného díla Járyda Cimrmana. Rekonstrukce je tak obtížná, že na ní dosud ještě pořád pracujeme. Časem uvidíme, budete-li moci shlédnout soubornou výstavu Cimrmanovu. A nyní o názorech Cimrmana, výtvarníka. Soustřeďoval se ve svém výtvarném díle především na pohyb. Kdo se jen trochu seznámí s jeho dílem, je mu hned zřejmé, že dnes tolik ceněný kinetik Frank Marina, mimochodem českého původu, by bez Cimrmana byl možná někým jiným, rozhodně ne však Marinou. Cimrmanův smysl pro pohyb, pro akci způsobuje, že nad jeho některými díly stojíme v rozpacích, zda je řadit ještě do výtvarnictví nebo již do umění dramatického. Mám na mysli především Cimrmanův tolik diskutovaný projekt Divadla bez herců. Herci měli být nahrazeni bednami. Bedny by byly postrkovány po scéně soustavou lan, bidel a pér. Pokusme se o rekonstrukci etídy pro dvě kysny. A kysničku, jak je nazvána umělcově rukopisu, má velmi případný podtitul Put a stud.
Prosím pány kolegy, aby vyklidili jeviště. Já vám zatím ocituji z režijních poznámek Járy Cimrmana. Kysna pán a kysna dáma jdou v zamyšlení po vídeňské Maria Hilferstrasse. Tu do sebe vrazí. Pánská kysna se omlouvá, pozdvihují s klobou. Dámská kysna se usměje a oba špacírují dále. Tu si však pánská kysna řekne, že by mohla využít srážky k seznámení. Rychlou chůzí se za dámskou kysnou vrací. Put vítězí nad student. Mendy vodili kysna pán, doktor zoologie Zdeněk Zvěrák. Kysna dáma a kysnička pes, profesor Ladislav Smoljak. Mydlo, inženýr Olči Unkre. Úžas žandarma Kovandy, anebo chcete-li akt. Slzy. Všechny. Hudba. Prostíra. Smívat se. Víc. Smívat. Skleničky skleněné, skleničky skleněné, o jak je mé srdce, o jak je mé srdce sklíčené. Ej, mé mističky z umělé hmotičky, padáte mi z ruky, padáte mi z ruky, z ručičky. Co myslíš, tačko, přijdou všichni? To nemůžu vědět. Tačko! A? Ukaž. Ať je při ruce. Tačko, ještě si to můžeme rozmyslet, zhasnout a dělat, že nejsme doma. Až přijdou, drž se zpátky. Všechno nech na mě. Kolik hodin tady je ten vlak? Půl, tačko. Takže ten, kdo přijel vlakem... Ježiši Kriste, já jsem v životě neměla takový strach. Já taky ne, ale udělat se to musí. Žádné ukvapenosti, rozumíš? Všechno tak, jak jsme si nacvičovali, rozumíš? Ano, tačko. Baret, kde je baret? Vidíš, baret. A, ukaž. Mamko. Dobrý večer. Moje jméno je Ladislav Pícha. Láďa. Já jsem Žíla, to je moje choť. Odložte si, pane Pícha, odsaďte se, pane Pícha. Já jsem dostal tadyhle ten dopis, abych se dostavil, že nebudu litovat. Souhlasí, dostavil jste se na správnou adresu.
A zdá se, že nás má přijít víc. Celkem pět? Není jisté. Kolik se nás sejde, pane Pícha. Ale doufáme, že nebudete sám. A co vás vedlo k tomu, pane Žílo, že jste napsal zrovna mě? Jen klid, trpělivost, všechno se včas objasní. Aha, tajemství. A víte, že jste kápli na toho pravého? To víme bezpečně. Já totiž sám rád takové věcičky organizuji. Jaké věcičky máte na mysli? No, výlety s překvapením, bojové hry a tak. Výlet s překvapením, dalo by se to tak nazvat, viď, mamko? O nebože! Loni jsem něco podobného organizoval pro naši školu. Samo sebou s národní školou se to dělat nedá. Zahrnul jsem do toho všechny třídy od šestky výš. Každá třída dostává číslo jedna, číslo dvě, číslo tři. V první oválce stojí. Kolik máte hodin? 7:10 přesně. V první oválce stojí ostrým pochodem na mšeno. Kolik tady má být ten autobus? 7, teďko. Takže ten, kdo použil autobus... Už je tady. Neměl bych se schovat, já se schovám, jo? Seď a neblbni. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste, prosím, pan Žíla. To jsem já. Vy jste mi poslal tadyhle to psaní. Ano. Dobrý večer. To je, tuším, pan... Přece Béda. Počkejte, jak to Béda. Tadyhle dostanu psaní, dostavte se v sobotu večer, nebudete litovat. Tak si říkám, buď je to kšeft, nebo je to bouda, tak na rovinku, abych se zbytečně neslíkal. Ani bouda, ani kšeft, nesmíte být tak hr ve dzichu. Posaďte se, tady to je pan Pícha. Síra, těší mě. Jsme na tom stejně, pane Síro, vše je opředeno tajemství. Tady pan Žíla se v tom zřejmě, jak se patří, vyzná. No to já právě nemám moc rád, víte, já mám nejradši karty na stůl. To cvičení, jak jsem vám prve vykládal, tak to se tak povedlo, že jsem byl požádán, abych něco podobného zorganizoval pro celý sbor. Vy jste hasič? Učitel. Ale to už se tak nepovedlo. Kolega Horák a je to zeměpisec, to je na tom právě to pikantní, zabloudil při první obálce. Jak my jsme se nasmáli, nemáte poněti. Halejte, já tady nikoho neznám, já snad zase radši půjdu. Ale to je na tom právě to pěkné, pane Síro, vždyť v tom je smysl hry. Co byste dělal ku příkladu dnes večer nebýt toho dopisu, no řekněte. Co já bych dělal, já bych třeba nedělal vůbec nic a vám do toho vůbec nic není, ne? Já tady prostě nechci bejt, dokud se mi neřekne, co z toho kouká. A to jsem notabene vyhodil 20 korun za autobus, to mi doufám někdo zaplatí. Klid. Já bych například teďko koupal děti. Mám děti rád, to je pochopitelné. Jinak bych si těžko zvolil učitelské povolání. Ale někdy je toho trochu moc. Víte, po celodenním vyučování koupat 3 děti najednou, to vám z ničeho nic ujedou nervy, jak tak v té vaničce piští a hřeští, tak já... Šumaličku pro vodičku. Ježiši Kriste! A je ty. No ne, že by se utopili, to ne. Ale napijou se. Jo, něco k pití by nebylo. Já přinesu ty lahvičky, tačko. Až tady budou všichni, mamko. Jo, všichni. Tak to jsou starý knechy, takhle někoho vláka do pasti. Takhle se dostal do lapáku můj nejlepší kamarád. A já jsem prosím vlezu jak starý důvěřivý bulík. Teda, jestli ty, kamaráde, nevypadáš na fízla? Už nikdo tady. Ty se moc netvař, hele. Dokázat se dá všechno, ale že nejsi fízl, to nikomu nedokážeš. Ticho! Ticho!
Neslyšeli jste motocyklu? Ne. Nekažme si hru, přátelé. Mě by strašně zajímal ten systém, pane Žílo. Podle jakého klíče jste nás vybíral? Víte, zatím je mi jasné, že šlo především o to, abychom se vzájemně mezi sebou neznali. A navíc, abyste nás neznali ani vy. A to se mi líbí, protože z toho potom vznikne řada humorných situací. Soudruh Žíla! Ano, to jsem já. Končí Turnovský Josef, tak co pak se tady stalo? Fuj, to jsem promes. Pepa! A už je to tady, jenomže dneska mi kamaráde nic nedokážeš. Já jsem Pícha soudruh praporčíku, učím Blišane. Těší mě. My se známe, co? Jo. Děčín, aféra s pánskými kapesníky. Myslíte? Já mám náhodou na lidi paměť, pane Síra. Ale tak to neplatí tohleto. Vždyť vy se znáte. Počkat. Leda, že by teď přišel někdo, koho zase znám jenom já. Takže ve hře by pak byly dvě dvojice, které se uvnitř znají, ale ve vztahu druhé dvojici jsou si cizí. A? Ano, že nejlíp bude, když to vezmeme pěkně od začátku. Tak jak to všechno, pane Žíla? Jo, to jsem se vás chtěl zeptat. Co vás vedlo k tomu, že jste si k případu přizval speciálně mne? Víte, kolik je to kilometrů z Děčína? No, to máš těžké, Pepo. Prosím? To máte těžké. No, jen klid, pane Žíla. Já to krému, já nikomu hlavu neutrhnu. Jak bych ti to vysvětlil? No, co si budeme nalhávat, já to řeknu, jak to je. To je nejlepší, nic nevynechávat, nic nezamlčovat, poněvadž nakonec nám stejně všechno vyplave na vrch. Já jsem totiž nevěděl, že jste ten příslušník, pan Kuznevský. Tak je to tedy. A přesto jste si řekl, než obtěžovat místní příslušníky, raději se obrátím do Děčína na Turnovského. Hrgot, je to možný? Cítíte taky, že je to celý nějak pošoupnutý? Já to cítím. Já to cítím a vsadím se, že je to záměrné. Mám pravdu, pane Žíla? Prosím vás, aspoň to nezdržujte, nezdržujte. Ticho! Víte, ono někdy to na začátku vypadá zašmodrchaně, ale pak v průběhu se nám to začne projasňovat. Jedna radost. Tak, co bylo nejdřív? Nejdřív se napijeme. Mamko, přines ty flašky, mám dojem, že se nás už víc nesejde. Jo? Tak to já zůstanu. Já to tušila, že přijdou všichni. Že přijde něco o to? A sakra. Telegram? Jo. Něco závažnějšího? Mamko, dvě skleničky už nebudeme potřebovat. Ježiši Kriste. Tak chlapci, na naše slavné setkání. Nebudete se zlobit, jsem tu na motocyklu a my hold musíme jít příkladem. No, to jste celý vy. A teď, pane Žíla, pěkně od začátku. Ať nám to vyplave navrch. Jsem malíř. To jsem si myslel. Přijdu. Lépe řečeno, byl jsem malíř. Mé nadání objevil učitel Čeněk Janda ve čtvrté třídě obecné školy. Měli jsme tehdy vypracovat výkres nazvaný Stromy rostou svisle. Mamko, v té třídy jsem to byl pouze já, kdo pochopil,
že stromy, ať rostou na svahu nebo na rovině, rostou vždycky s vyslem. Ostatní žáci, jak už to tak u dětí bývá, měli za to, že kmen je třeba nakreslit kolmo k místu, odkud roste. A dovedete si představit, jaký divoký myšmaš z toho vznikl. Kromě se křížili jeden přes druhý jako povětrné smršti. Ostatně mám tu výkres svého souseda Kunce, na kterém je to dobře vidět. Mámko. Jo. A co má jako bejt? Pane Žíla, doufám, že to souvisí s případem. To je začátek případu. Výborně, tak dál. Vystudoval jsem, moji milí, profesora Suchdolského. A přiblížil se čas mé první výstavy. Nebyla to má. Nebyla to má samostatná výstava. Bylo nás tehdy celkem 5 absolventů. Já jsem tam měl celkem 8 kousků. 2 krajiny a 1 akt. Aha, ten akt, to je ten... Sednout! Ten akt se nedochoval. Respektive někdo ho koupil a já nevím kdo. Ale něco se přece dochovalo. Článek, kritika Wintra, rozhledek. Mamko, Žílova síla je bezesporu v aktu. Malíř by neměl příštit své síly v jiných oblastech, neboť razance a vášeň tahu jeho štětce v jediném tak robustním aktu, který vystavil, svědčí o tom, že by právě zde mohl posunout metu našeho malířství o hodný kus dopředu. Koho by to nepovzbudil, chlapci? Pustil jsem se do práce. Mádí, chlapci. Síla, chlapci. Odvaha. Chlapci. Vášeň. Chlapci. Ano, tak chlapci. Všechno bylo. Objevil jsem krásnou modelku. Byla nádherná. Stojí před vámi. Jste ještě nebyli na světě. Ano, to jste ještě nebyli na světě. Objevil jsem Markétu na žlutých lázích a hned jsem věděl... Za svobodná Markéta? Markéta Zichová. Objevil jsem Markétu na žlutých lázích a hned jsem věděl, je to ona. Boky, chlapci, paže, chlapci, všechno bylo takové, jak jsem potřeboval. Ale dlouho mě musel přemlouvat, styděla jsem se. Ano, styděla se. Ale jednoho dne přece jen přišla do mého podkrovního ateliéru, němž jsem také mydlel, a já mohl začít svůj osudný obraz. Kdy to bylo, pane Žíla? Jednou v 36. Řekl jsem osudný. Máte možnost dílo spatřit. Já sám mám. No, nejsem sice odborník, mám češtinu dějepis, ale to je obraz. Proč nemá nohy, pane Žílo? Není dokončen a nikdy nebude. Jo tak. Tedy to je škoda. To je škoda, pane Žílo. Je to piplačka, já vím, někdy supluju kreslení. Všichni sednout! Ty taky! To musím vědět já, jestli to stojí za to, nebo jestli to nestojí za to. Já a nikdo jiný. To je moje řeč, to musí vědět on, jestli to za to stojí, nebo ne. No tak pane Žíla, jen klidně dál, však ono nám to vyplave. Myslete si, že tu nejste.
Zavřeme oči, jo? Ať každý zavře oči. Ježišmarja. Bude to za dveře, že by někdo šel, když hra tak hrál. Láďo, ty mě štveš. Ty mě štveš ze všech nejvíc. Pamatuj si to a já mám jen jednu trpělivost. Tak, pane Pícha, od teďka ticho. Ano? Myslete si, že tu nejste. Je květnové odpoledne roku 1936 v mém podkrovním ateliéru. V těchto místech pohovka přichází Markéta. Dobrý den, pane malíři. Dobrý den. Dobrý den. Říkal jste přesně ve čtyři. Dobrý den. Dobrý den. Když to všechno dobře půjde, dobře půjde, můžeme si ještě zajít. Kašlo to. Nyní ovšem je tu dílo. Žádá slečnost své krutou. Na žlutou, jsem je vidět spleknutou. Na žlutou, jsem je vidět spleknutou. Toto plátno, chlapci, bylo čisté, vetknuté. Čekal na můj štětec. O jeho štazích napsal kritik Winter v rozhledech, že mají razanci a vášeň. Bylo mi 24 let, chlapci. A mě 19,5. 19,5. Říká vám to něco? Cítíte to se mnou? Já to cítím. Nebývale teplý květen, chlapci. Téměř dusno. A pod oknem žalují černí kosové. Dokázal jsem načrtnout pouze kontury hlavy a nic víc. Markéto! Žílo! Vypadal jako asketa, to bylo jen puberta. Já byl mladá Markéta, děvče. Žilu mi štětec a paleta, Láďo. Já jsem tomu teď trochu nerozuměl. Já jsem ti právě, Láďo, názorně předvedl, jak se stalo, že jsi na světě. Napij se, Ládičku, napij se a pověz nám, jak se celou tu dobu měl. Povídej, hochu, co strava. Já si to tady potřebuji teď trochu utřídit. Tak, vy, pane Žíla, tvrdíte, že tady pan Pícha Ladislav je můj syn. Dobře, a teď co vy k tomu máte? Co by k tomu mohl mít? Ukaž jim pravé zápěstí, Láďo. Ukažte pravé zápěstí. A mamko, ukaž jim taky pravé zápěstí. No? A dokládá to mateřským znamením na pravé
A víte, že je to možné? Přiznává. Je to možné. Vyrostl jsem v rodině prostého železničáře Píchy. Jak se k tobě chovali, neubližovali ti? Vyrostl jsem v rodině prostého železničáře Píchy a tatínek, to si pamatuju, mi jednou na zahradě povídal. Až budeš velký, něco ti povím. Ale když jsem to potom chtěl vědět, otec řekl, že už na tom nesejde. Ten liša. Ale já jsem tušil, že v tom něco takového bude. Já mám totiž prazážitky. Co má? Prazážitky, takové rozmazané vzpomínky na rané dětství. Já k vám přijdu, pane Žílo, a vidím tamhle ten stojan. A něco mi říkalo, hrome, hrome, že já ho od někud znám. Bodeď bys ho neznal. Nic se pojď podívat blíž, pojď se. Pojď se podívat, vidíš tady tu čmára nic jinkou stovkou. No kdo pak myslí, že to jsem taškovi udělal? A kdo byl za to bacanej? To jsi mě tenkrát nasral, kamarád. A jak to uteklo? Dneska je kluk učitelem. Říkal, že máš nějaký děti, že jo? Tři. A jak se jmenujou? Teď bába chuděrka, ani nevím, jak se ty chuděrky jmenujou. Alenka, Klárka a nejmladší je Barborka. Samý. Tady mám barevnou fotku. Samý. Holky, co jsi dělal, chlape mizerná? A cože je z tebe učitel? Jo. Já jsem vystudoval pedagogickou školu. Ano, pan Pícha vždycky chtěl, aby byl ze mě učitel. A vidíš, to bych byl do tebe zrovna nikdy neřekl. Ne? No, ty jsi byl takovej... Mamko, jaký on vlastně byl? Takovej připitomělej. Ty se sám do 4 let posráváš. Bylo to s tebou k nevydržení. Ne a ne se naučit na ročník, porád to bylo v kaotě. No, jsem ti věčně musela vyměňovat pleny. Já vím, to mi nemusíte říkat. Co já kvůli tomu zkusil ve škole? Ale ve druhé, ne, ve třetí třídě, jo. Jako když utne, jo. Naučil jsem se to zadržet. No, výborně. Ale to mi řekněte, jak to, že jsem se vám takhle zaběhl. Všechno se objasní, na všechno dojde. Pojďte, napijeme se, ne. Kde jsme to přestali? A tak ses narodil ty, Láďo. Jo. Tak tedy. Modelka otěhotněla. Já jsem se ještě mnohokrát pokoušel pokračovat v práci na obraze, ale pokaždé s tím též výsledkem, který jsem vám už demonstroval. Byli jsme mladí. Ačka byl hrozný. Ale tohle to já znám. Čelu se nedá poroušet, víte, pane Žílo, to já, když jsem jezdil s balonkama. Pane, pane Síra, prosím vás, prosím vás, to bych to měl maglajs. Pak Žíla a pak vy. Z celého aktu jsem dokončil pouze hlavu. Takhle podsaď to bylo, když jsme v obchodním domě Ara koupili kočárek tady pro Láďu. Nebyl bledě modrý s bílým štupováním? Byl! Vidíte? Prazážitek. A v tom bledě modrém kočárku s bílým štupováním jsem vás, pánové, odchovala všechny. Jako na nás všechny? I tady jsou druhá. Vás, co tu jste, ještě Manču a Karlíka, to byla dvojčata. A žijí obě, právě poslali telegram. Telegram? Telegram. Telegram. Pane Žíla, víte co?
A teď místo přísežně. Místo přísežně prohlašuju, že ty Bedřichu ses narodil tady, ty Pepo tady a Manča s Karlíkem tady, víš, mamko. Již. To je pěkné. Mamko, tačko, v komoře je myštík, pošleme tam to skrát. Počkejte, to není legrace. Já prosím, žádám o klid a o vysvětlení. Ač tohle se musí vysvětlit. Tak já například se jmenuji praporčík Turnovský Josef. Narozen v Klánovicích v rodině krejčího Turnovského Jana, který nikdy nikoho nezaměstnával. Teď se mi tady najednou tvrdí, že jsem se narodil tady. To by se muselo napřed dokázat, ne? Důkazy jsou připraveny, milý Pepo. Tobě, hochu, zbývají jen dvě možnosti. Buď přiznáš, že máš na zadnici výraznou stopu popáleniny. Ve tvaru pravidelné kružnice. Nebo budeš tady především muset dokázat, že ji tam nemáš. Tak co? Tak tohle bych, kamaráde, radši přiznal. Nech si ty důvěrnosti, jo, nech si to. To já nepopírám, to, co tady taťka... To, co tady pan Žíla říká. Ale to přece ještě neznamená, že je to můj otec. Ale znamená... Tu jizvu, tu já mám ještě z porodnice. Tu mi udělali při porodu, poněvadž jsem měl komplikovaný porod. No, komplikovaný. Mamko! Pepo, ty jsi přišel na svět jako hrášek z Rusky, to bylo za 5 minut hotový. Mamko, ukaž mu ten kastrol. Jo. Dobře si ho prohlídni. Byl na vařiči, když v něm mamka opékala škubánky od oběda. A poněvadž byl vařič na zemi, ty jsi usedl na kastrol, domění, že je to nočník. Bratr učitel se nám do 4. třídy posrává a ty, bratře, práporčíku si kastrolem na zadku to dá. A co já mám, já jsem se taky nějak vyznamenal. Ty jsi věčně lízal stěny. No, no, vypadalo to u nás, jako když tam vlhne zeď. To bylo nedostatkem vápníku. Ano, velu nedostatkem vápníku. Vápníkem se u nás nikdy nešetřilo. Lumpárna to byla. A dvojčata? Dvojčata se vzájemně škrtili. Škrtila. Když nespali, tak se škrtili. Ale byla roztomilý. A v tom blázinci se měl dokončit obraz. Ukažte mi génia, který by to dokázal. Ukažte mi ho. A vůbec, mamko, přečti, co telegrafujou dvojčata až z Dálného východu. Pořič tabáku, návrh ku podsemení. Na jeden lístek dá se asi polovička tabáku, než jest jinak naplnění dýmky zapotřebí. Lístek se na okraji uchopí a přeloží telegram. Přijímáme vaši nabídku, avšak vrátíme se do vlasti až za 2 měsíce. Rádi vystoupíme u vás, produkce pod širým nebem. Nutno zajistit návštěvu aspoň 300 osob, jinak se nerentuje stavba konstrukce. Duo Carlos, provazolezci na laně bez záchranné sítě. Prosím, Manča s Karlíkem bez záchranné sítě. Děrky moje, ty musí mít tvrdý obložený chlebíček. To bych chtěl si pořádně do ruky. Nejdřív plakáty. Duo Carlos. Červeně.
a potom bych dal dvojčata a smrt černě. Pane bože, vidíte to? Tačko, stoupni si pořádně vedle mej. Teď teprve jsem si toho všimla. Čeho, paní Žiži? No ta podoba. To je pravda, to se hned tak nevidí. Takhle nějak jsem tedy vypadal, když toto plátno bylo bílé a vůbec všechno bylo bílé. Pane Žíla, nezlobte se. Zdálo. Ale vy jste tady řekl jednou A a vy musíte říci i B. Ano. Jako? Mluvte, mně se to líbí. To je možné, že se ti to líbí, ale mou povinností je vyšetřit, jak se to mohlo stát. Ano. Jak to, že s námi život takhle zatočil? Jo. Vždyť, bratři, uvědomujete si vy vůbec, že jsme bratři? Mám podezření, že v tom sehráli svou roli fašisté. Pane Šíla, že vy jste byl činný v odboji. Všichni moc mluvíte, mládenci. Kvůli čemu myslíte, že jsem léta lítal po úřadech a po nalezincích pro pohozené děti? Abych vám to už konečně jednou vysvětlil, ne? Abych se toho fatu jednou zbavil. Měli jsme 5 dětí a jeden nedodělaný obraz. Žili jsme nuzně, chlapci. Všechny nás živila tady mamka, protože byla vyučená kloboučnice, chodila do závody Pirst a Synové, od rána do večera tam píchala a píchala kloboučky, zatímco já jsem vám doma vařil, předaloval láďu, prostal tebe ve břichu, aby skoro nelíngal ty stěny a obtrhoval sebe dvojčata, aby se vzájemně neuškrtila. Dobře, pane Žíla, ale prosím vás, k věci. Ty jsi byl Pepo taky pěkný plemík. V jednom kuse si žaloval. Co chcete, policaj? Většině dal zašít vlastního bráchu. Počkej, to jsem dal. Když je vlastní brácha podvodník. To je zmatek, co? Tak já od jak živa píšu do všech dotazníků, nikdo z mých sourozenců nebyl trestán. A teď tohle. Taky by nebyl, bratře Práporčíku, taky by nebyl, kdybys nebyl tak horlivej. Počkej, tak já asi můžu za to, že tě zašili. No kdo, já, kdo, kdo? No, prosím, kdo? On koupí s dovolením. Pánské kapesníky rozstříhá je na půl, ani to pořádně nezaobroubí a chce to prodávat jako dámské. Kamaráde, to by si na nás musel vymyslet něco chytřejšího, víš? Teda. Z toho Bedřichu moc velkou radost nemám. Vidět to průhledné. Nechte si vyprávět o malonkách, to byl nápad. A teď ne, Bedřichu, teď vám musím dopovědět, jak to s váma bylo. S malonkama jsem měl celý rok a nikdy jste mi na to nepřišli, bratře Práporčíku, nikdy. Ať mi neříká bratře Práporčíku. Můžete už sticha. Je listopadové odpoledne. 13. listopadu 1941. Jste malí, z velké části se batolíte. 13. listopadu jako dneska. Ano, jako dneska. Dnes je tomu právě 25 let. Mamko. Z kaštanu pod naším oknem opadával list po listu. Díval jsem se na ně, jak plachtí zemi. A tu mi poskytli příměr. Také já
Padám nezadržitelně dolů. Je se mnou konec. Zbývá mi srolovat prokleté plátno s žalostným torzem 19,5leté Markéty a přiznat si, že můj umělecký duch dokázal pouze přivést ji 4x do jiného stavu. Ale nějaký spodní pramen, chlapci, nějaký spodní pramen se na mě náhle předmul. Žílo! Někdo tě volal, tačko! Žílo, řekl jsem si. Což je opravdu konec s těmi tahy plnými hrazance a vášně. Zkus to ještě. Dokaž jim, že jsi tady, že tě neodepsali. Barvy, že ti ještě nevyschly a ruka se ti netřese. Což smí ta křepčící, pomočená smečka dětí požadovat, aby si člověk lehl na zem a nechal se udusit? Ne! A vymačkal jsem na paletu sienu pálenou, svou barvu z nejmilejší, tam uchopil pevně štětec. Svůj akt, svůj robustní akt jsem viděl v té chvíli před sebou hotový. Bez modelky, nebylo jí zapotřebí. Měl jsem ho v hrsti. A teď za mnou, chlapci. Vraťme se o 25 let zpátky. Co dělá Béda, když je zpěny? Co dělá Pepa, žaluje? Co dělá Láka, tiše plačí? Taťka maluje. Čina drá, to se pěkně batolíme. Čina drá, pěkně nám to jde. Co dělá Karlí, šrtí manču? Co dělá manča, jeduje? Co dělá Lája, ještě tlačí? Taťka ho za to zmaluje. Čina drá, to se pěkně batolíme. Čina drá, pěkně nám to jde. A co děláme dalí, že se těmi předáme, co děláme dalí, že tlačí, taťka maluje. Dětičky, robátka moje, pěkně se oblékneme a pojedeme na výlet. Na výlet! Vláčkem! Vláčkem! Cesty pole, cesty lesy, vláčkem motoráčkem. Ten do líka pro Karlíka, Pepo, drž se máni. Takhle je do Kropijány, takhle je do Pány. Čina drá, to se mi mě batolíme. Čina drá, pěkně na to je. Přesně tak to bylo, chlapci. Tak, teď se nám vyjdeme, jo? Já vám konečně řeknu, jak to bylo s těma balonkama, protože to byla nejkrásnější doba mýho života. Dobře, Bedřichu, ale až později. Já bych nejprve potřeboval vědět. Tatínku, jeli jsme na ten výlet vlakem nebo nejeli? Jeli. Jeli jste, chlapci. Jako orly jste se rozletěli z rodného hnízda do všech stran. Tobě, Láďo, jsem koupil jízdenku do Lužné Ryša. Tebe, Bedřichu, jsem vyslal až do Děčína. Mimochodem, ty ses na ten výlet těšil ze všech nejvíc. Pepu jsem posadil do vlaku na Kolín a požádal jsem jednu starší dámu, aby ho v Klánovicích laskavě předala výpravčí. Dvojčata byla ještě tuze malé. Dlouhá cesta by je byla zmohla. Uložil jsem je do lanovky a ta je vyvezla na vrch Petřín. To jsem udělal, chlapci. No tak, co bude? Nestojí vám starý táta za pár slov?
Mně je to líto, tati, ale tohle já budu muset jít hlásit. No, co jsem řekl, policajt? Teď klidně píchne vlastního tátu. Čuj. To je vlastní táta, když nás pohodil, viď? To je pravda, tati, já nechápu, jak jsi to mohl udělat. Já prostě žasnu. To bylo v afektu, děti. Ať si to bylo v afektu, já to odsuzuji. Ty to odsuzuješ? A kdo nám tu vykládal, jak vesele koupá vlastní tak. Dětičky? Kdo? Kdo říkal, šumlavičku podhodíš? To bylo něco jiného. To máš pravdu. Proto jsem si taky řekl, než na ně být surový, radši je pošlu do světa. Však ona jim lidská společnost zahynout nedá. A nedala. To je moje řeč. Kolikrát já už jsem si myslel, že jsem úplně vyřízený, jo? Že jsem na dně, že se nezmátořím a nakonec se vždycky něco najde, spíš, jako třeba ty balonky. Mě by spíš zajímalo, promiň Bedřichu, mě by spíš zajímalo, co tady mamka. Nezlob se na mě, jak jsi to takhle mohla nechat. Tak to je další věc, která se musí důkladně vyšetřit. 5 dětí vám zmizelo. Vám přece muselo být po návratu z práce nápadné, že někdo chybí. Proč pak jste to nešla hlásit? Já jsem to šla hlásit. Počkej, mamko, já sám. Mamko, ukaž chlapcu čelo. Dobře si ho prohlédněte, chlapci. To vidíte? Takové jakoby švalečky. A teď si prohlédněte tohle. To vidíte? Takové, jako by čtverečko. Správně. Pane Žíla, snad jste mamku tou ano, paličkou. Volil jsem úder tak, aby mamka ztratila paměť. Prostě jsem jí řach. No, to nám zase vyplavali. Mamka je naprosto nevinná, chlapci. Jakmile se jí předloni paměť vrátila, trvala na tom, abych po vás i hned zahájil pátrání. Mně suďte, chlapci, mě. Taťka za to taky nemůže. Už je osud. Ale tohle to já nemám rád, smutný lidi. No, jsme na světě, žijeme, tak se napijeme, ne? Žijeme, no. Jemu stačí, že je živ a zdrav, viď? Prosím tě, a to si neuvědomuješ, co s tebe mohlo být? Kdyby tě nepohodili? Nepohodil? No, tak co by teda ze mě mohlo být? Kdybys byl vychován řádnými rodiči, tak si mohl mít ku příkladu průmyslovku. Průmyslovku? Největší pitomci, co jsem ty znal, jistý Kocián a Bílek, jo? Oba mají průmyslovku. Oba jsou jistou jejich průmyslovkou zašitý v kartouzách, kamaráde. Už jsou! Zašitý. Fakt je, že v tom mám stále řadu nejasností. A zadrhává mi to hned na začátku. Tady pan Žíla přece musel vědět... Myslíš tačku, že... jo? Podívej, Bedřichu, já si vyprošuju, aby mě někdo přerušoval, když vyšetřuju. Herkotku už! A já si vyprošuju, aby někdo, kdo má na prdeli občas, říkal vlastnímu Petrovi Žílo, no. Nezlob se, Bedo! Vem si jablíčko! Dík, mami, dík. Vy jste přece musel vědět, že tady s mamkou ten obraz nedoděláte, když to vždycky skončilo tím. Porodem, no. Porodem. Tak proč jste si po prvním, maximálně po druhém dítěti nevzal jinou modelku? On bych nebyl na světě, ty hlavo. To je mi jedno, že bych nebyl na světě, ale nedošlo by k trestnému činu. To já radši trestnej čin, jen když jsem na světě. Chlapci, možná, že si to ani neuvědomujete, ale bez děky jste narazili na filozofickou otázku. Ale jdi. Ano. V případě, že by si tady teďka vzal jinou modelku,
Možná, že by Pepa taky přišel na svět, ale pravděpodobně by to byl úplně jiný Pepa a možná, že by to ani Pepa nebyl. Hergot, když tady do toho pořád někdo kecá, co je to potom za vyšetřování? Jak se ptal Pepu na tu jinou modelku, tak musím říct, že tačka chtěl, ale já jsem nechtěla. To byla ovšem základní chyba. Co pak bych si neuměla na prstech jedny ruky spočítat, jak by to s tím malováním dopadlo? Má pravdu, mamka, chlapci, svatou pravdu, byl jsem hroznýš. A co úřady, co lidé z okolí, muselo jim být přeci nápadné, že jste zčista jasna bezdětní, ne? Okamžitě počinu jsme se přestěhovali sem, kde nás nikdo nezná. A taky, co bych to zapíral, jsem provedl určité úpravy v občanském průkazu. V občanském průkaze, tak tohle já musím hlásit, otec, neotec, poněvadž tady přestává veškerá legrace. Ano, vždyť vy jste se provinil na nás všech. My jsme mohli prožít úplně jiný život. Tady, já ku příkladu. Nebo soudruh Pepa. Ty, Bedřichu, se tváříš, jako by se tě to netýkalo. Ale možná, že se tě to týká víc než nás dvou. Počkej, jak to víc? No promiň, bylo už naznačeno, že jsi byl jednou trestán. No a? No a došlo by bývalo k tomu, kdybys byl vychován řádnými rodiči, no? Řekni, Bedřichu, komu děkuješ za to, že se dostal naši k mé ploše? Aha. Komu děkuješ za to, býval bys býval, ten připomínáš? Jednoho ředitele dětského domova, šikmá plocho. To mi znamená, že jsi byl vychován v dětském domově. Jo, byl. Vidíte? Vychován v dětském domově. Prosím, co jste způsobili? Jim poděkuj, Bedřichu. Já to jdu hlásit, a to okamžitě a navíc telefonicky. Jednou takhle na podzim jsem se zmohl na starou káru, pánové. Tatra z roku 28, pojízdnej altánek. A jak jsem takhle brázdil ty silnice, jak jsem si říkal, Bedřichu, dovolíš, Bedřichu, ty musíš na něco, ne, posaď se, to tě bude zajímat, dratře. Ty musíš na něco přijít, něco jako aby to byl kšeft a přitom zábava, jo? A naštěstí jsem se v té době seznámil s jedním, Bedřichu, jmenoval se... Bedřichu, pohleď, postav se jinam. Ať tudy mohu volně projít. A říkám ti to teď naprosto úředně. No já ti říkám jako bráchovi, že kdo mě od teďka bude přerušovat a skákat mi do úst, tak dostane přes držku. Naštěstí jsem se přes seznámil... Seznámil s jedním, jmenoval se, jak on se vlastně na tom už nezáleží, jak se jmenoval. A on dělal do těch vodíkových bomb, jo? Ne, takový ty bomby s plynem. Jak se z toho pak plní balonky na poutích a to bylo ono. On mi zadarmo plnil ty bomby plynem a já potom jezdil po poutích, že jo? Tady je to, balonky po dvou korunách. Maminko, dítě vám pláče, až se cizí ústrhne a vy mu to potěšení nekoupíte. No, žil jsem si jako král, no. Až jednou takhle, když jsem šel do Vimperka, před Vimperkem mě stopla maska. Tedy kus, že jo. A po té době jsme s Mařenkou jezdili spolu prodávat ty balonky a vždycky, když jsme se ohlídli na cestě k další štaci, tak jsme viděli ty barevné balonky, jak stoupají k nebi, ty, který ulítli dětem, když si nedali pozor. Bylo to bez povolení, pochopitelně. Bylo to bez povolení, pochopitelně. A proč se nám to, Bedřichu? Tedy bylo to zajímavé. Ale proč si nám to vyprávěl? To jsem vám říkal proto, milý bratře, aby všem tady bylo jasný, že jestli někdo lituje toho, že ho rodiče pohodili, tak já to nejsem. Měl já bych to krásný leto s Maškou? Neměl.
Teď já bych snad měl i tu tvojí průmyslovku, ty šikmá plochu. Ebreš, Bédo, tačka by tě do školy nedal. Uvidí se, hochu, jak tě tak poslouchám, tak bych řekl, že si ty prevíte po mně. Celý jsi, tačko. Dík, máme, dík. Ale co bych byl nikdy nepřipustil, aby některý z mých dětí bylo policajtem. Tak, to bych ti radši zakroutil krk, může si to zapsat. To je na mě, že jo? Ale tady, to se na to špatně díváš. Tady o Pepovi se především nedá říct, že je policajt. Pepa je orgán. Podívejte se, v případě, že na to máte takovýto náhled, pak i já zde prohlašuji, že nelituji, že jsem byl pohozen. No? Stát se příslušníkem veřejné bezpečnosti byla od malička mým snem. A jsem na své povolání hrdý, když to chcete vědět. On je hrdý. Hrdý. A když si to tak přeberu, tak já nakonec musím být ještě rád, že taťka udeřil mamku tou paličkou. No? Protože kdyby jí byl nepraštil, no, tak to šla hlásit. Ano. No a kdyby to šla hlásit, byl by otec po zásluze potrestán. To jistě. No, no a myslíš si, že by mě, jako člověka, jehož otec byl trestán, vzali v bezpečnosti? Tak vidíš ty hlavo, tu máš, napijem se. Důležitý je, že jsme na světě, to je důležitý. Nemůžu si pomoct, mě to dojímá. Vyrostl jsem v rodině prostého železničáře Píky. Ano, a je to můj otec. To mi nemůžeš mít za zlé, tati. Řekl jsem snad něco takového, já naopak pana Píchu pozdravuju. Děkuju, taťko, já to taťkovi vyřídím. Ale chtěl jsem vám říct, když si tak pomyslím, že bych v životě běžel docela jinou pěšinkou, že bych nikdy nešel tou naší ulicí v Lišanech, že bych nikdy nejedl rozpíčky. Ježišmarja, co jsou to zas rozpíčky? To jsou buchty se švestkama. No, tedy, jsou věci, které by na té jiné pěšince byly lepší. Třeba bych potkal jinou manželku. Ale když si zase pomyslím, že bych s ní neměl svoje děti, Alenku, Klárku, tady něco smrdí, smrdí, cítíte to taky? Parborku. Ano, ty klatku cítivá. Jeho, taťko. Nezlob se, tati, mě se dostává jen v řídce. Maria, v řídce. Mně se dostává jenom, když jsem dojat, no. Bych vám to neřekl, když to zůstane v rodině, ne? Já jsem se vám jednou na oslavě při státních hymnách tak podělal. Chlapci, mám z vás radost. Obejměte mamku, to ona vás nevychovala. Mám na čele napsáno proč, ale je zásluhou jejího krásného mládí, že jste tady, vy blbouni. Na zdraví naší mamky! Skleničky skleněné, o jak je mé srdce, o jak je tvé srdce, blažené. Ej vy mé mističky, mělé mořičky, už mě nepadáte, už mě nepadáte, z ručičky, z ručičky. Ej,